Fotbalová Slavia zahájí novou sezonu Fortuna ligy domácím utkáním s Hradcem. Právě ten ji v posledních dvou sezónách sebral zásadní body, které jí nakonec chyběly k titulu. Ještě předtím se Šívaní uspořádali tradiční předsezónní tiskovou konferenci. Hlavním tématem bylo hledání nového beka po odchodu Davida Juráska a očekávaný odchod Srdžana Plavšiče. No, tak Srky s náma vlastně začal tu přípravu, bohužel u něj tradičně se vlastně zranil během prvních 14 dnů, kdy nezaviněně, kdy utrpěl vlastně zranění, který ho vyřadilo víc jak na 14 dní, který byl hodně nepříjemný, což ho samozřejmě limitovalo v té přípravě. U něj je trošku specifická věc to, že jemu za rok skončí smlouva, takže on je v kategorii hra a registrujeme v tuto chvíli nějaký zájem ze zahraničí. V této chvíli je tam zájem od slovenského mistra, od polského mistra, tam na ně nějaký zájem z MLS, to znamená agent má souhlas od nás s přestupem a podporu při přestupu. V případě, že by nedopadl žádný z přestupů, tak potom evidujeme zájem Baníku Ostrava ho získat na další hostování. Z odchodu Davida Juráska do Benfiky má sice radost klubový pokladník, o něco méně už ale trenér Trpišovský, který na jeho pozici teď těžce hledá náhradu. Tak není tajemstvím, že my samozřejmě scháníme nebo rozlížíme se po vlastně klasickým levým obránci do toho čtyřobráncového systému. Zatím momentálně jsme vlastně nenašli nikoho, kdo by splňoval ty parametry, které chceme a zároveň byl pro nás dostupný. Proto i došlo k nějakým úpravám ohledně toho herního stylu a zkoušení některých hráčů, takže v tuhle tu chvíli jsou tam různé alternace. A myslím si, že bohužel vlastně jedna z těch variant, ten Konrad Volem je zraněný a v podstatě s námi absolvoval dva, tři dny, ale samozřejmě víme, že na té levé straně, ať už Lukáš, o kterém jsme se tady bavili, který je v dobrém rozpoložení, nebo Matěj Jurásek, který vlastně k té pozici toho křídelníka si začíná přibírat i tu pozici vlastně na té levé straně Ivan Šranc, který to dohrával vlastně při zranění Davida Juráska v loňské sezóně. Takže těch variant do toho rozestavení bez toho levého klasického obránce vlastně je dost. V momentě, kdy budeme používat to naše klasické čtyřobráncové rozestavení, tak se samozřejmě nabízí možnost s Oskarem, což zatím bychom dělali dost neradi, protože je pro nás momentálně takový klíčovým hráčem z středu hřiště. Kromě konce hráčů ze širšího kádru, kteří zamíří na hostování, může dojít na rozdíl od Václava Jurečky k prodeji Ondřeje Lingra. Právě o něj v minulosti stál řecký Panathinaikos. S tím se ovšem paradoxně mohou slávisté střetnout v předkole Evropské ligy. A v této chvíli nepředpokládáme, že bychom ze základní sestavy, kromě Ondřeje Lingra, který má souhlas odejít v případě, že přijde adekvátní nabídka, tak nepředpokládáme, že bychom přistupovali na další transfery. Další nabídky na hráče, jako je Václav Jurečka a podobně, nám, říkám znova, také nám velmi lichotí, ale máme ambici mít silný tým a cíl je dostat do Edenu základní skupinu Evropské ligy. A v tomhletom kontextu myslím si, že ten tým, který byl ještě posílen příchody, tak opravdu tu sportovní aspiraci takto mít může.